Čau lidi, já vás vítám u svého druhého videa Dynamite Team Studia. Dneska je to Scavenge Hound. Je to challenge mapa, prostě musíme nazbírat co nejvíc itemů za 30 minut. Pokud vám to pořád nic neříká, tak se podívejte na Minecraftákovo video a tam najdete moment, já si nastavu čas a tam najdete vysvětlení, co to je a proč se to hraje a jen tak, protože z nudy, to je jasné. Já jsem se to teda rozhodl natočit a dát to jako video odpověď. Teďkom se představím, jsem D'Artagnan z Dynamite Team Studia. Originální jméno, samozřejmě D'Artagnan. Neviděli jste ho v žádných 3 mušketýrách, ne? A tak teda to dám jako video odpověď. Já jsem takový bláznivý let's player, takový no, to je jedno. Takže my si pojmenujeme takhle. Jo, když tak, pojmenujeme si ho takhle. Jdeme create new world. A jo, udělám Minecraftákovou taktiku. Tak. Takže jsme v lese. Já jsem to ještě nezapl. Ale zapnu. A to pofrčí jak raní. No. Taky se snažím být co nejméně sprostý a tak tady nemůžu říkat většinou slov z mého slovníčku. Takže já si myslím, že to můžeme začít a takže 3, 2, 1. Teď. Takže čas nám běží, dobré. Takže kutáme dřevo. Kutáme. A zase kutáme. Ano. Tak. Krávy. Tak. Ale ten nevím, čemu mi bude. Tak. Teď se musím soustředit, proto jsem byl chvíli ticho. Nějaké šutry, prosím. Nic, no tak si jen kopu sám, no tak jo, dík teda, fakt. Takže kopu šutry. Pokud nevíte, tak teďkom kopu šutry. A našel jsem uhlí. Výborně. A to se dá vykutat nejlépe kamenným klompem. Takže tak. Asi nakopu 20 těch šutrů. To snad bude stačit. Musím se dostat do herní formy, protože když nejsem v herní formě, tak pořád mlčím a nevím, co říkat a pak už melu prostě hovadinky a to už vůbec nevím, co říkat. A já, když jsem tady něco říkal, tak jsem těžil trošku víc šutrů, než jsem chtěl. To je Matrix. To je jablko. Tam je sněžný biom, takže tam bude sníh. Už bych měl přestat říkat Protože už mě to sere. Pardon, zase prostě slovíčko. Ukáplo mi strašně. Takže omlouvám se. Ježiši, mě už to nebaví craftit. To jsem teprve začal. Musím si protáhnout ruky, protože... Lopatu, samozřejmě do práce, jo. Lopatu přes hlavu budeme všechny mlátit. Tak. Si kopat uhlí. To se nám bude hodit, jak půjdeme do dungeonu. Do jeskyníky, jak já říkám. Tak.
Tak. Tak. Tak. Tak. Tadadák. Uhlí není nikdy dost. Uhlí se uhluje a z uhlovaných uhlí je uhlí, které se dále uhluje. No dobře, jdeme si nakacet dřevo. Všeho druhu. Ale díra. Do ní se vydáme až večer, radši. Teďkom to nechci. To není ani díra, podle mě. A to by to jiného mělo být, že teď si říkáte. No já vím, já vám čtu totiž myšlenky. Jo, někam to vede, to je dobrý. Tak, břízově si nakácíme. Jenom trochu. Bychom pak s ním mohli. Jej, zamrdla se viděl na návštěvu. A to, že jsou inteligentní, že když hoří, tak zalezou do toho. Vidím. Jo, pohled. Pejsanci. No jo. Ještě si na mě štěkni. Hej, to je dobré, jungle biome tam. Hele, au, neláguj. Au, neláguj. No jo, pardon, generuje se svět. Jo, nebudu dokácovat, nebudu. A hop. A hop. Blum. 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 Hej. Blum. Blum. Ježiši, ježiši. Jo, tak to je parádní, fakt. Jungle. Takže tak. Já se musím vydat do té díry kvůli jedné osobní věci. Takže jo, třeba tudy. Veliký komplex, ale bojím se tam toho creepera. Ten mi kazí chuť ke všemu. Jo, Iron, ten jsem potřeboval aspoň 2, jo, jsou tu 2. Ten creeper za mnou vyleze, já vím. On je chytrý. Já bouchnu, to taky vím. A prohraju to taky vím. Teď jsem se na chvilku odmlčel. Umlčel teda. Takhle. Troubu si uděláme. A do ní vložíme 2x uhlí, iron a pes. Ne, psa tam nebudeme házet. Nejsem takový zlej. A já se zajdu podívat mezi tím po dalším okolí. Pozabíjet krávy. Slepice. A zase krávy. A zase krávy. Takže šupky, dubky, mochomůrko ke mně, už jsem tě tam viděl. Přede mnou se neschováš. Jsem na hřibech, jsem totiž rozený hřibař. A mě nemáš. Dobrý. Musím se sklidnit zase. Tak. Pak se vydáme všude do těch džunglí a tak. Prostě asi večer, protože
času je málo, aby jsme celý večer strávili v té díře, tak to nemá cenu. Ale ne, slunce zapadá. A tohle ještě se dopeče. Jo, takže tohle. Dun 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 dun. Musím si broukat, jinak by to nešlo od ruky. Jo, vezmeme si to břízové listí. Tak. Já už mám řádně zaspomalený inf. Že asi udělám už radši bedny. Bednu. Dobře, bedny. Já si to tu hodím a já se to pak vrátím, protože je to těsně uspavnu, takže kdybych se zabil, tak... Kdybych něco náhodou potřeboval uhlí... Jo, jinak když se soustředím, tak mlčím, takže to už jste si mohli všimnout. Teď jsem dlouho mlčel. Protože já, kdybych začal mluvit a přitom makat, tak bych začal panikařit a celá práce by byla k ničemu. Tak, jo, dobře, můžeme se vydat dolů. Tady to vydrží snad. Ne, nemůžeme se vydat dolů. Až teď. Brýdem. Oh! Kráva. Lol. Ne, to nejde. Ne, strašidelná písnička, ne. Já už budu hodný. Ne, nebacej mě, nebacej mě. Hoď. Ne, tady byl někde ten creeper, já se bojím. A mám důvod. Dobrý, tohle se taky počítá. Štěrk. A flint. No, flint je rychle. Já jsem se lekl. Oh. Dobré, to jsem chtěl. Tak. Oh. Tak teď jsem se fakt lekl, ale... Až mi to, no. Ne, to mi neudělá. A možná ještě víc budu řvát, takže když uvidíte creepera v záběru, tak si stlumte mikrofon, teda sluchátka, repráky, protože to bude řev. Kolik toho je tady, sakra? Tož to není možné. Tož... Viděli jste někdy tolik víc železné rudy na jednom místě? Já vám to hned spočítám, kolik je. Nemusím ani nikam chodit už. Takže je jí přesně 20 železné rudy na jedno... A to ještě nekončí? To je moc už, ne? Takže 24 železné rudy na jednom místě. Pohoda. Berem železo. Tak.
Tak, vzali jsme železo. Vezmeme další železo. Sakra, tohle video je dost umlčené. Mě to mrzí, že nic neříkám teďkom. Že dobré. Jdeme dolů. Vykutáme si irony. A vybouchne nám tam, kde si myslíte, ano, přesně tam. Creeper. To bude zábava. Se už nedostanu nahoru. Je tady, kámoš. Pojď sem. Nechtěl bych. Ani gunpowder. Nic prostě. Uf. Já už se nevrátím tam k té bedně. Já už to vidím. To nezní moc dobře. Jako kdyby tam někdo byl. Se teď maximálně soustředím. Já nevím, jestli... Do háje, on je tady. Hej, nech mě! Pojď do mě! Au! Tak nech mě nebo pojď do mě, že jo? Já vím... O, ty jsi ale... No, pojď. No jo. This is Sparta. No, nevím, dneska to nevypadá na... Zombie. Ahoj, voják. Neumírej. Tak jo, chci pít pár. Vidíte to zlato? Tak. A já se podívám, kolik máme čas. 13 minut, takže ještě 13 minut a 40 něco. Že ještě máme chvilku času pobít. Pěkně já, pěkně já. Tu už nic není. Tak máme železa, dobré, hodně železa. Jo, tam to zlato si vezmu. Chce to dia. Redstone, výborně, už si víc nemusíme přát. Už ani ten lapis radši nechci, nebo se zabiju. Dobré, redstone stačí. I na redstone torch. Železo. Ale i teďko máme železa dost, takže si myslím, že to je v pohodě. Už bychom měli jít pomalu zpět, ale... Půjdu zpět po torčkách prostě, no. Ale jo, já už půjdu radši zpátky, protože na zemi je toho ještě spousty. Ale tož tam se taky chci podívat. Wow. Ne, už tam nejdu, jenom si vezmu to uhlí.
A mrknu na kous. Jo, tak on mi málem dal headshot, jo, tak to do mě, au. Tak, ať na mě nemůžu z vrchu. A tohle se mi opravdu nelíbí. Takže zdrháme. Armáda skeletonů jde po nás. Takže radši vezmeme nohy na ramena. Tak cípneš nebo nechcípneš? Tyjo, gunpowder. Ten se nám taky hodí. Na nic, ale hodí. Dobré, jdem. Radši už. Takže po torčkách. Jsem si vybral špatnou cestu. Cestu creeper osudu. Hej, hej. Dobře, já. Prostě se musím pochválit. Štěrba. A už vím, že jdu špatně. Jo, tam jsem přišel a už začíná ráno, protože vidím, jak mi červenají textury. Bohové mě sledují. A pes taky. Nevím s kama, možná studma? Jo, studma. A nebo nezačíná ráno? Mám takový divný pocit! Měl jsem dobrý divný pocit. Ty... To. Já nemám rád Minecraft. Teda mám rád Minecraft, to bych ho jinak nehrál, ale... Jako na mě takhle zakrně. Zezadu. Takový ten z kostí. A už jsem se ztratil. Výborně. Jo, já jsem šel vlastně tudy přes lávu, už si to pamatuju. Tady byl creeper. Bohové sledují mé kroky. Nevím proč. Nevím proč říkám, že i sledují. Ale sledují. Maximální soustředěnost. Tramtarada, povrch. Čekaj, já si to dostaknu teda, no. OK, stačí. Stačilo. Dneska to je nějaké znuděné video, tyjo. Jinak bývám úplně jiný. Já nevím, čím to je. Už skákáme. Tak, a jsme tady, no konečně. Home, sweet home. Ne, maso už nechcem. Tak. Jdeme nabrat důležité věci. Jsme na povrchu a já se podívám, jaký máme čas. Už jenom 7 minut. Jedem. Dobrý. Hop. Houbičky. Ban nedokácené stromy. Jo, to neslyším málokrát. Tuk. Tak.
zabijem prase. Už tady nevidím žádnou zajímavou věc. Jo, ještě jedno dřevo. Tak já si myslím, že vezmeme tohle. Ještě. No, radši už půjdu zpátky. Už potřebuju zpracovávat. Jo. Nenašel jsem žádnou vlnu, což je teď škoda. Takže všechno je k ničemu. A není. Nekecej, jo, vajco. Já jsem si, že to je nějaký havran, a to je slepice. Počkej, já pro jistotu zabiju, nejsem si jistý, jestli mám slepičí. A další vajíčko. No jo, slepičky se snaží, no. Jo, a já už musím najít tu bednu, nebo prostě já už musím zpracovat. Jo, tak to už jsem přešel. Zcela určitě jistě, ano. Jo, jsem doma. Doma zase ne, ale... Si jeden oury si necháme a jdeme kuchtit teda, no, takže co teda, no. Vůbec netuším. Jež. Takže naházíme to do bedny a pak s tím budeme pracovat. Takže to máme, takže vyrobíme polívku. Polívku si vyrobíme v prvé. Misky a dřevěné věci. Pressure plate. Bednu. Poté mám, jo. Snowblock. Už nevím, co se s ním. Jo. Redstone torch. Polívku. Co už... Asi k tomu pustím nějakou hudbu, protože já tady hodně mlčím a to se mi nelíbí. Komu by ano, že jo? Tak. No, teď si můžeme dělat kamenné nástroje, které nemáme. My nemáme kamenný nástroj jenom jeden a to je tohle. Kolik máme času? 2 minuty a 15 toho, no, sekund. Tak. Tak. Tak.
Je to jiná barva dřeva, takže snad se to počítá. Jo, dobře. Já už musím vypalovat gold, nebo to nestihnu. Kde? Tak. Uhlí mám vůbec? Mám, dobré. Jo. Za chvilku nám začnou odpočítat poslední sekundy a bude blbě. Myslím, že už nám začínají odpočítat poslední sekundy. Rychle. Z toho si už nic nejde udělat, sakryš. Takže tak. O ne! Místo. Tak, ještě je místo. Kolik máme? A posledních 8 sekund, takže už nic nestihnem. No, já si myslím, že to je dobrý. Takže, časový limit vypršel, jo, už mi to tady hraje. Takže dáme stop. A, tak teda si to dám sečíst. Ježiši, 30 minut nudy pro vás. Už by to mohlo stopnout. Dobré. Stejně to je tady. Já už si to teda jenom utřídím. Tak. A jdeme počítat a já nevím, takže když tak mi odečtěte body, nevím, jestli to budu počítat správně, takže já jdu na to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75. Takže jsem lepší než Minecrafták. Ano, Minecraftáku dokážeš vykouzlit dětský úsměv na tváři, jako teďko mě. Takže, jestli tohle vidíš, tak dobré. A tak teda, když tak mě opravte, jo, já nevím, jestli to, ale snad mám to dobře spočítaný. Jo, takže já se s vámi loučím, pro více videí dejte na mě odběr, jestli mě chcete dál vidět vůbec, jestli tak já vás za to prosím, bude soutěž o originální Minecraft na našem channelu, to je všechno, co jsem chtěla říct, takže se mějte, já už mluvím úplně zrychleně, takže čau.